Dámy a pánové, nová generace retro konzolek je tady. Dámy a pánové, vážení diváci, pokud jste si oblíbili retro konzolky, které vám dovolí zahrát si hry starších generací, máme tady novou generaci, která se tentokrát týká 16-bitových konzolí. Jsou to konzole kolem roku 1990, zhruba od roku 1988 až do roku 1992. Máme tady tři reprezentanty, máme tady přímo od Nintendo, jejich vlastní mini SNESí, který je velice krásně provedený, má takovéto maličké rozměry podobné nesíku, který jste si již mohli zakoupit před časem. A potom tady máme od firmy, která se jmenuje AT Games, jejich Mega Drive od Segy ve dvou provedeních. Je to jednak stolní provedení a potom jednak přenosné provedení. Musím vás upozornit, že dostupnost na těch konzolek se hodně liší, občas se objevují nějaké jejich jiné klony. My se podíváme na to, co bylo skladem zrovna v okamžiku, kdy jsme se pustili do recenze. Nejprve se podíváme na SNES nebo mini SNESík přímo od Nintendo. Jak vidíte, je to zhotovené jako model, neodpovídá to skutečné velikosti a dokonce i konektory jsou udělané poněkud jinak. Nintendo SNES neboli Super Nintendo Entertainment System vzniklo v roce 1990, kde bylo uvedeno v Japonsku, o rok později v Americe, o další rok později v Evropě a do Jižní Ameriky se dostalo do roku 1993. Celkem se prodalo 49 milionů těchto konzolí. Je to konzole, která se svými vlastnostmi podobá původní Amize. Má zajímavý procesor, je to 16-bitový procesor Ricoh 5A22 na 3,58 MHz, což je vlastně rozšířený, oblíbený 8-bitový procesor MOS 6502, který známe třeba z Apple. Výkonově konzolka odpovídala například té základní Amize, ovšem bez akceleračních čipů, takže ty hry, které tam najdeme, jsou také poněkud jednodušší. Nicméně na svoji dobu byla relativně výkonná. Samozřejmě bylo to v době, kdy se PCčkáři a migisté smáli konzolářům, že hrají ošklivé hry na malých ošklivých konzolích. Bylo to dané mnoha důvody. Jeden z těch důvodů byl, že šlo vlastně o cartridgeový systém. Ten tady máme jenom naznačený, tady ta dvířka se nedají otevřít. Všechny hry, které najdeme v konzoli, jsou zabudované. Jde celkem o 21 nejoblíbenějších her, na které má Nintendo práva, to znamená, že jsou to hry, které by se neměly stále distribuovat přes nikoho jiného. Když se podíváme na vlastní konzolku, tak vidíme, že jenom některé ty prvky jsou na ní funkční, například tlačítko Eject nefunguje, protože se z toho nevyndávají žádné kartridže. Máme tady vypínač Power, který můžeme přepnout, dokonce s tím charakteristickým cvaknutím. Potom tady máme tlačítko Reset, které zmáčkneme a tím se dostaneme do menu. A potom si připojujeme ovladací prvky. Máme tady dva ovladače, které mají vepředu tvar SNESu. Nicméně konektor je úplně jiný, když se na ní podíváte, odpovídá víčku, nebo alespoň vypadá jako víčkový. A když se podíváte na konzolku, tak zjistíte, že to není kam zasunout. To je proto, že tady to máme šikovně zamaskováno. My musíme nejprve takhle odtálit ten přední panel, za kterým jsou naznačené ty původní konektory. A pak se tady objeví slot A a B, respektive 1 a 2, kam zasuneme konektor, který je pravděpodobně lepší a lépe drží než ten původní. Při vysunutí zmáčkané packy a vytáhneme ho. Máme dva ovladače, na zadní straně ještě najdeme výstup na HDMI, ten je standardní a je nechráněný, to znamená, že si můžeme nahrávat svůj gameplay. A potom tady máme napájecí vstup, což je klasické micro USB. V ceně konzolky dostaneme jak HDMI kabel, což se hodí, a také napájecí kabel, což se také hodí, ale nedostaneme tam vlastní trafo, které si musíme pořídit sami. Dostaneme také manuál. Když se do něj podíváme, tak zjistíme, že potřebujeme zdroj, který dává 1 ampéru, 5W. To znamená, že klasické napájení pro mobil stačit nemusí, pravděpodobně bude, ale měli byste si pořídit spíš ten silnější. Takže v okamžiku, kdy se k tomu připojíme ovladač, dostaneme do ruky klasický SNESí ovladač. Máme tady nalevo klasické směrové ovládání, tlačítka Select Start, a potom čtyři klávesy A, B, X a Y a potom ještě levou a pravou. Tenhle ten ovladač je o něco pohodlnější než u standardního NESa. Když si s tím vyzkoušíte hraní, tak se vám s tím bude hrát o něco lépe, ale stále je to na míle a míle daleko moderním gamepadům, které mají opěrky pro ruce, takže dlouhé hraní na tom není úplně velká zábava. Když se podíváme na dodávané hry, tak jde o klasickou produkci Nintendo, to znamená, najdeme tam Zelda, The Legend of Zelda, Link to the Past.
Potom tady najdeme Donkey Konga, najdeme tady Star Fox, najdeme tady Super Mario Kart, najdeme Street Fightera, Ghost and Goblins, Unbound, Punch-Out, Contru, Megamana, Kirbyho, dokonce v několika variacích a další hry, jako je Castlevania. Tyhle ty hry jsou technologicky provedené lépe než u toho NESu, jsou docela pěkné, nicméně je stále vidět, že výkon toho zařízení je omezený, ty hry jsou barevnější, řekl bych, že jsou zábavnější. Osobně si myslím, že pokud chcete svým potomkům dát nějaký úvod do vašeho retrohraní, tak je docela dobrý nápad začít až touhletou generací, protože ta první generace Atari z konce 70. let je velmi abstraktní, velmi nudná. Ten původní NES už je docela zábavný, ale poměrně jednoduchý, ale tyhle ty hry už vypadají vážně docela dobře. Takže se dají si docela slušně zahrát a myslím, že to děti bude bavit, protože ty hry jsou také technicky vyspělé a jsou dobře vybalancované. Ku příkladu, když si začnete hrát novější hry, jako je Super Metroid, tak vidíte, že jsou to hry, které už jsou poměrně moderní, připomínají lepší arkády z konce 80. let a obecně jsou to hry velmi zábavné. Opět, připojíte to k televizi velice jednoduše, máte tam poměrně velkou nabídku, můžete si vybrat různé jazyky v menu, můžete si vybrat nastavení televize, pokud chcete, můžete těm hrám dát takový retro nádech tím, že jim dodáte šrafování, takže vypadají trošku jako na klasické obrazovce, anebo si je můžete vychutnat v maximální vizuální kvalitě. Funguje to naprosto perfektně, je to velmi jednoduché, je to velmi intuitivní. Osobně si myslím, že to je fantastická volba, jak pro lidi, kteří měli NES, tak pro jakéhokoliv milovníka starších her, protože Nintendo to má prostě vychytané, je to vyladěné, je to naprosto bezproblémové. Další konzolkou, kterou tu máme, je od AT Games Sega Mega Drive Flashback. Toto je velmi zajímavým způsobem řešená konzole, protože připomíná skutečně tu původní konzoli a nejenom, že ji připomíná, ona dokonce má funkční slot, do kterého můžete zastrčit své hry, takže pokud vám zbyly doma nějaké hry, které nejsou zabudované v paměti té konzole, můžete tam tu cartridge zastrčit a vyzkoušet, jestli ještě pojede. Není to úplně garantované, výrobce říká, že nemusí fungovat úplně každá cartridge, nicméně máme tady pokus a ten se cení. Sega Mega Drive je opět 16-bitová konzole, v Americe se prodávala pod názvem Sega Genesis. Byla uvedená v roce 1988 v Japonsku, 89 v USA a v Evropě se prodává od roku 1990. Celkem se prodalo 35 milionů těch konzolí, což je docela velké číslo. A je to částečně dané tím, že sdílí s Amigou její procesor Motorola 6800 na 7,6 MHz. Je zpětně kompatibilní a podporuje cartridge pro Sega Master System. To znamená, že je osazená vše druhým procesorem Zilog Z80 na 3,58 MHz. Oproti Amize má ovšem podstatně méně paměti, najdeme tam pouze 72 KB RAM a 64 KB videoram. To znamená, že je vidět, že ten software jede z cartridge podobně jako u NESu. Má to také akcelerační čip, který se jmenuje Video Display Processor, nicméně jde o čip, jehož vlastnosti jsou významně horší než u Amigy, to znamená, že ty hry opět nedosahují té kvality a rychlosti, na kterou byli zvyklí Amigisté a opět tato konzolka byla spíše terčem jejich posměchu. V tomhle případě jde o zařízení, které je hodně nabušené, obsahuje hodně her, zatímco u NESu najdeme jenom něco přes 20, tak tady na krabici se udává 85. Já když jsem to počítal v menu, tak jsem jich napočítal celkem 94, to znamená, že je tam víc, než udává výrobce a má navíc některé zajímavé vlastnosti, na které se podíváme. Takže, když se podíváme na samotnou konzoli, je vidět, že má vepředu porty Player 1 a Player 2. Tyhle ty porty ovšem jsou nefunkční, opět slouží jenom pro zábavu nebo pro nějaký dojem z retra té konzole, protože ve skutečnosti ty ovladače, které tomu dostanete, jsou zcela bezdrátové. Na těle konzole najdeme vepředu tlačítko menu, které stiskem se aktivuje nabídka menu. Máme tady opět mechanický přepínač napájení. Klasický zvuk. Pak tady máme dvířka, kterým je zasuneme cartridge. A když se podíváme na zadní stranu konzole, tak vidíme, že tady máme otvor pro napájecí port. Tuto konzoli napájíme dodávaný napáječem, který má 5 V 2 A a máme HDMI výstup. HDMI výstup je opět nezakódovaný, to znamená, že bez problémů můžete nahrávat gameplay. Když si vezmeme vlastní ovladače, tak ze spoda na nich najdeme slot pro baterie. Jsou to dvě baterie typu AAA,
které jsou chráněny šroubkem, protože zřejmě výrobce Optimista předpokládá, že to vydrží docela dlouho. Ty ovladače jsou dva a nastavují se jako player 1, player 2 tak, že prostě přehodíte tady páčku. Máte tady P1, P2, podle toho, co nastavíte, tak jste buď to hráč 1 nebo hráč 2. Přenos je bezdrátový na 24 GHz, to znamená, že to je mnohem lepší než nějaký optický. Když se podíváme na tlačítka, tak vidíme, že máme podobně jako u původního Sega Mega Drive, máme směrový ovladač a potom tady máme 6 tlačítek A, B, C, X, Y, Z. Máme tady tlačítko Start, ale navíc tady máme dvě tlačítka navíc. První tlačítko je Menu a druhé je Rewind. Menu nám aktivuje nabídku systémovou a Rewind udělá to, že nám skočí v čase dozadu a přehraje poslední záběr, který se stal na obrazovce, což je taková docela zvláštní funkce. Možná, když uděláte něco hodně cool, tak prostě zmáčkne tlačítko Rewind, aby se to pustili ještě jednou, třeba pro záznam. Ale úplně jsem smysl té funkce nepochopil. Pokud jde o vlastní hry, jsou velmi zajímavé. Když se na ně podíváme, najdeme tam celkem 63 her od Segy, pak tam najdeme 3 Mortal Kombaty, najdeme tam 9 her se Sonicem a potom tam je 19 nezávislých titulů. Mortal Kombat je, myslím, klasika, to si nemusíme vysvětlovat, stojí za poznamenání, že konzolová verze není tak brutální jako PC verze, takže si očekáváte fatality, očekáváte marně, prostě to je očištěná verze. Holt, ty velké společnosti byly vždycky zbabělejší než ty malé. Ale máte tady spoustu zábavných her jako Golden Axe, máme tady Altered Beast, což je taková klasická mlátička ze starého Řecka, velmi zábavná. Vectormana 2, Virtua Fighter. Zvláštní jsou i ty nezávislé hry, které byly vytvořeny vlastně teprve v nedávné době po roce 2000, takže nejsou zabudované. Pokud jde o další funkce, velmi zajímavou funkcí je možnost hru kdykoliv uložit, což původní konzole úplně neměla, máte 10 slotů ukládání. Zmáčkněte si tlačítko menu, navolíte si jednoduše, že chcete uložit nebo načíst stav hry a můžete pokračovat z toho místa, kde jste byli, což je úplně super. Když se dívám na tuto konzoli, říkám si, že je úplně boží v okamžiku, kdy máte nějakou starou knihovnu her pro Mega Drive, můžete si bez problémů vyzkoušet. Určitým problémem je, že na této konzoli nikdy nenajdeme slot pro načítání imidží, což dovoluje například přenosná verze této konzole. Takže to je takové jako plus minus, protože můžete si spouštět svoje originální kartridže, které jste našli na půdě, ale nemůžete si stahovat imidže. Osobně si myslím, že to je velmi vychytané, je to velmi vyspělé. V okamžiku, kdy máte nějakou svůj vlastní knihovnu, tak vřele doporučuji, protože to je fantastická věc. Poslední konzolkou, kterou tady máme, je opět od AT Games Sega Mega Drive Ultimate Portable Game Player, což je vlastně taková kapesní verze téhož, co jsme měli předtím, ale v trochu jiné verzi, je maličko odlišná. Když se na to podíváme, to tělo velmi připomíná jiné levné přenosné konzolky. Vnitřnosti nicméně odpovídají Mega Driveu. Uvnitř najdeme tentokrát opravdu přesně 85 her, které pokrývají ty hlavní tituly, které najdete i na té druhé konzoli. Nicméně je zajímavá z konstrukčního hlediska. Je to vlastně konzole připomínající ovladač. Na levé straně máme D-pad, na pravé straně máme tlačítka A, B, C, X, Y, Z. Potom tady máme na pravé straně tlačítko Start, Pauza a na levé straně tlačítko Menu, kterým aktivujeme menu. Na dolní straně najdeme vypínač, kterým zapínáme a vypínáme celou konzoli, potom výstup pro sluchátka, kterým si můžete připojit sluchátka například ve vlaku nebo někde na cestách. Vepředu najdeme ovladač hlasitosti, slot pro paměťové karty standardu SD s kapacitou až 8 GB, napájecí port, který není tentokrát mikro, ale mini USB, a potom máme kombinovaný audio-video výstup v analogové podobě, což je takové trochu retro. Trochu mě to tady zarazilo, protože už to není jako úplně obvyklý port. Očekával bych spíš HDMI, ale bohužel, co máme, to máme. Na levé straně ještě najdeme takové očko, kterým si můžeme to přichytit například nějakému oušku a zachytit si to prostě na ruce, aby jsme to mohli nosit volně. A na zadní straně máme pod šroubem uloženou baterku. Baterie je zajímavá, když se na ní podíváme, vidíme, že má typové označení NP62, to znamená, že by měl být poměrně jednoduché sehnat náhradní baterii, je bez problémů vymutelná, je samostatná s jakou mobilu. Má kapacitu 750 mAh a nabízí výdrž touto zařízení někde kolem 4 až 5 hodin.
Nabíjení samotné trvá zhruba 3 hodiny a postačí vám na ně klasická nabíječka pro mobil s 5V a 500 mAh. Slot pro SD kartu je zajímavou funkcí, která ho odlišuje od té předchozí konzole, protože si na ní můžete nahrávat vlastní herní image. Stačí vám na to jakákoliv SD karta, vytvoříte si adresář Games a nahráváte tam herní image a jednoduše se dostanete v menu do volby SD karta a pak si můžete prohlížet to, co tam máte. Svým způsobem jde tedy o zařízení, které je verzatilnější než původní konzole. Na druhou stranu musím s velkým nepotěšením konstatovat, že ten analogový výstup na televizi je skutečně hodně retro a můžete s tím mít potíže při připojování.